Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí blogerka, publicistka, členka a koordinátorka Legy pro Českou republiku a Slovensko a hlavně kamarádka Monika Piloni, která podá v dnešním pořadu živé svědectví o tom, jaká je situace v Itálii, jak to tam vypadá. Vedle mě sedí Martin, samozřejmě. Hezký podvečer, vážení posluchači, vážení přátelé. My dneska zavoláme Monice přes Messenger na Facebooku, protože opět má nějakou blokaci Skypeu. Takže vyčkejte, prosím. Za chvilku dojde ke spojení s Monikou. Ano, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak, krásný podvečer, Moniko, já tě vítám u nás ve Svobodném rádiu, ve studiu Kladno a těšíme se na čas, který s tebou strávíme v dnešní hodince s Monikou Piloni. Je to pravidelný pořad a já vítám všechny naše posluchače. Také vás všechny pozdravuji, posluchače i ve studiu. Děkujeme. Děkujem. Moniko, jak to vypadá v Itálii? Tady u nás samozřejmě tak jako v celém světě rostou čísla směrem k nakaženým. Je to strašné, je to hrozné, jak ty počty nemocných stoupají. V Itálii je jednou z nejvíce zasažených zemí a máte tam i těžký režim v současné době. Je tam spousta věcí, které se udála, včetně pomocí, které jste dostali. A pak tady máme ještě i takové, řekla bych, nevěřící Tomáše, kteří si myslí, že to všechno je vymyšlené. Já bych tě poprosila potom, aby si podala to svědectví, jak to tam skutečně vypadá, třeba ohledně rakví, které jsou odváženy z Bergama, kde již nestačí likvidovat vlastně ty počty mrtvých. Protože zde tady panuje názor, že v těch rakvích nikdo není, anebo případně, jestliže ty lidé v těch rakvích jsou, tak umřeli úplně na něco jiného. Můžeš tuto informaci vyvrátit? Nebo potvrdit. Nebo potvrdit. Tak já bych asi začala s tou poslední otázkou, protože je to otázka, kterou mi dávají mnozí, píšou mi i teda na Messenger a opravdu řekla bych to, nebo začnu asi takhle, protože všichni takoví ty nevěřící Tomáši, jak vy říkáte, jsou ti, kteří argumentují s počtama mrtvých, co se týče chřipkové epidemie. Takže abych teda začala s nějakým datem, teda, který vyvrátí vyloženě to, že tady nemá smysl vůbec mluvit nebo paragonovat, jak se to řekne česky, srovnávat vlastně tuto nákazu s chřipkou anebo vlastně s jakýmkoliv jiným onemocněním, kde teda ročně umírají stále lidé. Je to něco jiného a pojďme se teda bavit o tom, co tady reálně máme. Tak jsem poslouchala zrovna včera, když byla tisková konference a bylo jasně řečeno, že co se týče smrtnosti, budeme mluvit o tom Bergamu, které vyloženě je teda úplně absolutně v nejhorší situaci, tak smrtnost v Bergamu v tomto období je 7x vyšší než ve stejné době nebo ve stejném období v minulých letech. Jo? Takže tohle to je důležitá informace. Když teda někdo chce argumentovat, že chřipka a tak dále. Teď se tady bavíme o oblasti Bergama a ta smrtnost je opravdu 7x vyšší než ve minulých letech. Takže to už mluví samo za sebe. Co se týče těch rakví, co se týče tohoto tématu, tak je to naprosto neskutečné.
že někdo vůbec něco může takového říct, protože to není vůbec respekt k těm lidem, který nepřežili. Samozřejmě byli tam také staří lidé, lidé, kteří měli nějaké nemoce, to znamená, že někdo by nepřežil ani chřipku, ale někdo z nich by tu chřipku přežil, kdyby nedostal teda tenhle ten druh nákazy, ten SARS vlastně, že jo. Takže je to všechno polemika úplně zbytečná. Ten virus existuje, ten virus zabíjí, anebo pomáhá v souvislosti teda s jinýma patologiema zhoršit zdravotní stav člověka, který by měl jinak šanci teda na přežití, ale bohužel nepřežije. To jsou takový ty právě lidi, kteří říkají, že i když ty lidi jsou mrtví, že by stejně nepřežili, takže ten virus je vlastně nezabil. A o tom tady teď mluvím, že někdo by to třeba nepřežil, i bez virusu samozřejmě, ale spousta lidí ano. A teď se dostaneme k tomu, já jsem si to zase samozřejmě z prstu nevycucala, jak už jsem mluvila v minulých vysíláních, skoro každý den mluvím se zdravotníma sestrama, zdravotníkama, a s lékařema, který znám osobně, samozřejmě dozvídám se přímo informace z první linie a opravdu ty lidi jsou absolutně zděšení nad tou vysokou nakažlivostí, jaká tady je u tohoto viru. A tam se dostaneme přímo na ten problém. Nějaké sledování nějakých statistik, nějaké chřipky, je to úplně o něčem jiným. Je to jiný virus. Je to o něčem jiným. A tady právě tento virus způsobuje, že vysoké procento lidí musí vyhledat hospitalizaci. Nemůže si vzít prášky na chřipku, protože prášky prostě na tento virus nejsou. Samozřejmě jsou některé léky, o kterých jsme slyšeli všichni různé na tropikální nemoce a tak dále. Mluvilo se o Aviganu, mluvilo se o jiných lécích, které samozřejmě můžou u spousta lidí zafungovat a může se jim ulehčit a uzdraví se, ale jsou to vždycky všechno pouze pokusy. Jsou to pokusy, jak toho člověka z toho stavu dostat. Takže přímo jako, že by se řekl, že lék na tuto nákazu, prostě na ten lék na to není. Zrovna v tomhletom mluvila jedna právě viroložka v Padově, v tomto smyslu, že to se snažila nějakým způsobem vysvětlit vyloženě pro lidi, kteří nejsou z toho oboru a právě vysvětlovala, že je to těžký právě s vytvořením třeba i vakcíny, to se ptali lidi, že jo, jak to je s tou vakcínou, protože je to virus, který vlastně se kompletuje. Teďkonc, prosím vás, berte mě s nějakou rezervou, protože já neznám ty odborné názvy a samozřejmě překládat si to něco z italštiny, že jo, kterou já mám v té hlavě do češtiny, můžu se splít třeba v odbornosti, ale snažím se jenom říct jednou větou, že co řekla teda, je to, že tento virus vlastně se množí, kompletuje a na základě vlastně lidského DNA, takže si umíte představit, že všude možně jak putuje, to jsou potom vlastně ty sekvence, kterýma se dostávají ty odborníci z laboratoře stopou vlastně, že vystupují třeba, že odkud ten virus přišel, jo, z jaký země. Takže je velice těžký virus tohoto typu, který mutuje a který vlastně žije díky vlastně nějaký části DNA, kterou si odebírá,
udělat lék, který by prostě působil úplně na všechny. Jo, a dávala nám tam právě například třeba AIDS, to je taky virus a existuje 40 let a vakcína proti němu není. Jsou viry, kde to jde, jsou viry, které se chovají jinak a je to těžší. Takže jako nebudu se dál jako do toho nějakým způsobem nořit, protože opravdu to není moje zaměstnání, ale takto zjednodušenějším způsobem, která nám to bylo vysvětleno. A co se týče té smrtnosti, opravdu tady přímo v televizi bylo dano, řečeno odborníkama, že speciálně co se týče toho Bergama, že ta smrtnost je opravdu 7x vyšší než v jakýmkoliv jiném období. To znamená, že na ty chřipky v oblasti Bergama v minulých období zemřelo 7x méně lidí. A teď se dostaneme k tomu, že to není samo o sobě, samozřejmě nemůžeme říct o tom, jak lidi rádi chytají za slovo, že zabíjí jen ten virus. Jo? Samozřejmě pomáhá k zhoršení zdravotního stavu u lidí, který už nějaký ty patologie mají. Někoho napadne vyloženě ten, který prostě nemá žádný problémy, jsou lidi, kteří zemřeli a problémy neměli žádný. Zdá se, že se snižuje i ten věk těch napadených lidí, který teda, nebo spíš teda lidí, kteří mají problémy, který to prostě doma, tak říkajíc, nevyleží nějakou tu horečku, že jo. A jde o to, že způsobí tím pádem, jak je tak strašně moc nakažlivej, ten kolaps v tom zdravotnictví, že potom nestačí kapacity, nestačí ty přístroje, protože najednou se vám tam prostě nahrne spousta lidí, ne dvakrát nebo třikrát víc než normálně, mnohokrát víc než normálně a co? Že jo? A teď tam budete mít okolo toho ještě takový ty nepřímý mrtví, protože vám přijede třeba sanitka s nějakým případem infarktu anebo nějaký případ třeba co já vím, havárie třeba silniční a teď bude potřeba toho člověka okamžitě operovat a bude potřeba ho třeba napojit na nějaký ty přístroj. Teď si vemte, že vlastně operace jsou pozastaveny, ty plánované operace, protože samozřejmě takovej člověk po operaci potom musí jít na jipku, že jo, ale jipka je plná. Je plná, jsou tam je plná koronavirových pacientů, jak já jim říkám, a takže se může stát, že i člověk, který by lehce přežil, bude mít problémy vůbec dostat tu lékařskou pomoc. A tady je hlavní uzel a hlavní problém právě toho, co se děje tady dneska a proto se to nesmí podceňovat. A tamhle se někde teoreticky prostě působit dojmem, že to nic není, protože tamhle jsou nějaké statistiky, nějaké chřipky. Jo, samozřejmě ani chřipka, pravá chřipka, že jo, není žádná sranda a spousta lidí samozřejmě ji taky nepřežije. Ale zase třeba jako i v tomhle případě v souvislosti toho, že má ty svý problémy už, že jo. Takže jako je to naprosto stejná statistika jako ta tý chřipky. Moniko, já jenom krátce ti do toho vstoupím. Já jsem viděla statistiku úmrtnosti lidí v Itálii, bylo to měsíčně, kolik tam zemře lidí. Ty cifry se pohybovaly v těch měsících kolem 1300 až 1700 v celé Itálii. A tady vlastně zemřelo přes 8000 lidí. Dejme tomu, že je to měsíc nebo možná trošku delší doba. Tak jenom to navýšení vlastně na ty lidi, kteří průměrně umírají prostě všude, tak ještě navíc se vlastně zvedlo to číslo, ten počet lidí, kteří zemřeli na koronavirus. A to samozřejmě zahlcuje kapacity a ty lidé, teda
V Hrakvích bohužel musí být odváženi, protože kapacity v tom místě prostě jsou menší, aby se zvládla ta situace s těmi mrtvými. No přesně tak, máte tam 7x větší smrtnost, úmrtnost co se týče, a teď je tam hlavně ten problém taky toho krematoria, jo? Protože v té Itálii se všichni nenechají nevyužívají služeb krematoria, mm-hmm. je tam stále velikánský počet lidí, mm. který se nechávají pohřbít klasickým způsobem, takže samozřejmě jsou tam ty krematoria, které tam jsou. A tak tím pádem se musí opravdu rozvážet stále do vedlejších krajů, protože se to nezvládá a klasickým způsobem se nesmí pohřbívat, mm-hmm. musí, ty lidi opravdu jdou do tu kremace a nesmí vlastně nikdo vůbec se zúčastnit nějakého pohřbu nebo něco, to je od začátku zakázaný, takže potom zpátky přijde prostě těm lidem urna s popelem od někuď. Ano. Protože jsou samozřejmě označený ty lidi a bude se to řešit později, ale ten problém opravdu je, existuje, ty lidi v těch rakvích opravdu jsou a je to absolutní nerespektování, je to neúcta vůči zemřelým, ať zemřeli jakýmkoliv způsobem, prostě tady rozhazovat takový řeči a nesmysly, že v těch rakvích nikdo není a že si to někdo vymyslel, aby se ukázal a nevím co všechno. Jo. Bohužel je to velice smutná situace. A mrzí mě, že musíme tohleto zažívat a o to víc je potřeba ukázat prstem na ty, kteří to zavinili, kteří nebyli absolutně připraveni na to, přestože se upozorňovalo, že takováhle situace by mohla nastat, tak to tak zlehčili a ten systém tady vůbec žádný neexistuje, to se v podstatě za chodu vytvářelo. My jsme měli, řeknu štěstí v neštěstí, to, že jsme mohli třeba vidět i tu situaci u vás, jak se vyvíjí, takže jsme měli 14 dní k dobru, aby se mohlo něco dřív začít dělat než v Itálii, která, přestože tam je obrovský turistický ruch, je tam spousta lidí, tam je obrovská migrace z celého světa, tak ta Itálie vystavená je vlastně té výměně virů a všeho bakterií daleko víc třeba než my tady. Také je tam víc lidí v Itálii samozřejmě, takže všechno hraje v neprospěch toho, jak se to vyvíjelo. Moniko, ty máš, my jsme minule o tom se bavili, že máš vždycky ty poslední čísla, jak to vypadá v Itálii, jestli se tam ten nárůst těch nemocných, jestli je trošku menší, nebo protože ono to stagnovalo, ale pak tam byla zase taková ta dimenze, že to bude narůstat. Jak to vypadá tedy v současné době, k dnešku? Ke dnešku vlastně tady máme, co se týče těch, řekneme, první tu zprávu, kolik lidí je uzdravených, takže včera bylo uzdravených, teď mluvím komplet celkem od začátku propuknutí tohoto problému, ano. Takže včera to číslo bylo 10 361 a dneska je to číslo 10 950. Mm-hmm. Já se ještě zeptám, kdy se dělá, Moniko, ten test, nebo jak se zjistí, že ti lidé se uzdravili? Po kolika dnech od té doby, co se nakazí, nebo jak, víš o tom? Vím o tom, že se dělají opakovaný ty testy. Ano. Dělá se to opakovaně a musí to vyjít dohromady asi 3x.
jako třikrát negativní. No, ne, nebo negativní na koronavir, teda pozitivní tím, že jako vlastně se rozhodne, že je vidět, že teda ten koronavir tam není. Ano. No, potom tady mám data, to kompletně teda, co se týče lidí, kteří nepřežili. Ano. A včera to bylo, já si to radši zvětším, abych se nespletla, 8165 a dneska je to 9134. Takže ten nárůst tam je. Je to vlastně 969 mrtvých za posledních 24 hodin. Ano. Takže dneska je to absolutní rekord, smutný rekord. Nejvíce mrtvých lidí vlastně za celou tuhle tu dobu toho té nákazy. Je to, celkem mě to šokovalo teďko to číslo, protože to na mě vylezlo teďko a jsou to data, které vylezly v tuto chvíli, takže jak jsme stagnovali vlastně na několik dní, že ta smrtnost byla něco přes 600 denně, jednou se to dostalo přes 700, tak dneska teda to číslo je naprosto šokující, musím říct teda. Ano, je to hrozné. Je to opravdu strašný a vemte si, že třeba zrovna ta Itálie dělá opravdu těch testů hodně. Desítky tisíce testů jsou udělaný už oproti ostatním třeba státům. Takže ty lidi, kteří zemřeli, jsou to čísla vlastně těch lidí, kde v centrální evidenci lidí, kterým byl udělaný test, bylo zjištěno, že teda jsou na ten COVID pozitivní. Takže tady máme ty čísla, ale nejsou tady čísla těch lidí, kteří se nedostali do nemocnice a kteří ten test neudělali a tím pádem zemřeli doma. Mm-hmm. Takže dokonce jeden známý virolog taky právě prohlásil v televizi tento týden, že těch nemocných nebo těch úmrtí v souvislosti s covidem, že je mnohem víc než teda ty, který vidíme v tabulce, to znamená i mnohem víc i těch teda pozitivních, který se třeba jsou i asymptomatický, který třeba to vůbec v životě nebudou vědět, že to měli, ale mezi tím to teda roznášeli všude možně, že jo? Ano. Takže tam je tam je opravdu tenhle velký problém. Ano. A hlavně jako vidím teda opravdu tu důležitost v tom, aby ty lidi opravdu ty opatření dodržovali kvůli tomu, že je to i vůči k těm lékařům nechci říkat ani jako solidární, ale jako když tady si vemete, že máme 44 mrtvých lékařů, 44 a 6414 lékařů nakažený. Kdo ty lidi za chvíli bude léčit? Ano, je to tak. Já jenom ještě pro srovnání mám tady čísla, které jsme tady měli před týdnem. A před týdnem bylo nakažených 47 tisíc lidí 21 a zemřelo 3405, takže si to vemte, že tady je nárůst téměř o 6 tisíc lidí. Je to možné vůbec? Opravdu neskutečné. No. Proto opravdu se zlobím, když ke mně přijdou nějaký ty řeči, že jako vlastně se vůbec nic neděje a že je to nějaký útok na ekonomiku a tak dále. Může to být cokoliv. Já to v tuhle tu chvíli samozřejmě nemám možnost zjistit. Pravda vyjde najevo, ale realita je ta, že nám tady umírají lidé. Mhm. Já když jsem viděla, kdy to bylo předevčírem, nebo včera ráno dokonce,
jsem se podívala na přímý přenos ze Senátu. Zrovna tam mluvil senátor Ligy Belotti, který pochází právě z Bergama. A můžu vám říct, že jsem se rozplakala, protože tam plakal prakticky i on. Když tam vlastně říkal celou tu situaci v tom jeho regionu a prostě úplně, jak bych to řekla, takovým tím způsobem, jak on se vyjádřil, když říkal, nám tady umírají dědečkové. Jo, takže není to vůbec jednoduchý. Není. Je to skutečně velice těžká, závažná situace. Moniko, ty tam budeš mít číslo, kolik je tam teda celkem nakažených lidí. Já nevím, jestli mě to neuteklo. Přišla mi tady zpráva, takže počkejte, já tady si otevřu tabulku, aby jsme viděli. Já ti do toho vstoupím, já bych jenom tady hodil notičku od nás, že Babiš chce prodloužit nouzový stav a nakažených v Česku je nově 2279, takže to je jenom taková vsuvka. Jinak jsem koukal tady na Facebooku, nám lidi psali, že je to situace hrozná, Bůh nám žehnej, nepsal žádný ten nevěřící Tomáš, takže ti se možná vyrojí až potom, až budou mít klídek. Takže ano, máš pravdu. A takže celkový, zase pro srovnání, celkový počet nakažených od začátku byl včera 80 539 a dnes je to 86 498. Je to za 24 hodin, jo. Uh-huh. Vždycky to teda beru jenom jednou denně, aby bylo jasný vyloženě za ten jeden den, kolik to je. No, já bych řekla popravdě, když teda už teď sleduju tu situaci, že to bude takhle strašný ještě až minimálně do půlky dubna. Ano. Je mi to velice, takhle mi to vychází, ale zase samozřejmě je to na lidech, jo. Takže tady záleží vyloženě na těch lidech, protože i když se vzali samozřejmě v potaz různá opatření, tak ne všichni ty opatření samozřejmě akceptovali a respektovali. A potom samozřejmě je tam ten další fenomén toho, že vlastně ta kapacita těch nemocnic, teď jako musím říct, že opravdu všude možně se zvýšily různě ty počty těch lůžek a udělaly se nemocniční nebo zdravotnická oddělení i úplně jinde, takže na to se zareagovalo, ale říkám, čím víc je nakažených, tím víc to roste. A v téhle souvislosti snad ještě musím říct, že Německo také nabídlo, že pomůže Itálii a že umožní 47 nakaženým, tedy 47 lůžek dá k dispozici v nějakém svém zařízení v Německu. Aha, no co vím naposled, tak snad tam vzali dva lidi akorát, ano, ale to už potom se dozvíte od Zdeňka po mně. Jasně. Protože tak jak jsme se bavili spolu, předávali jsme si informace. Výborně, takže protože pak bude následovat pořad se Zdeňkem Chytrou, který našim posluchačům dá informace o tom, jak to vypadá v Německu. Takže Německo necháváme, vypustíme. To bude dvouhodinovka, kde se můžete i zavolat a zeptat se, co vás zajímá. No, to určitě se dozvíte informace z první ruky. Moniko, já jsem se ještě chtěla zeptat, tady docela se o tom mluvilo, jak Italové vítali právě pomoc jak z Číny, z Ruska, tak dokonce z Kuby, z Venezuely dokonce. Tak jestli by si mohla k tomu něco říct? No tak samozřejmě byla to velice vítaná pomoc, takhle se samozřejmě na základě čeho se tohoto této pomoci dostalo. No protože
Evropská unie prakticky neexistuje, co se týče celý slavný Evropský komise, a tam se absolutně v tomto období nedostalo vůbec žádného řešení. Dokonce se tam polemizuje, jestli teda pomoc Itálii nebo ne, takže samozřejmě Francie, já si myslím, že i Německo, ale teď nechci, jako, abych se nespletla, jako, že jsou proti, aby se nám jakoby pomáhalo a tak dále, takže to je prostě takovej, dá se říct, takovýto téma dne, který řešíme vlastně, co se týče vůbec té Evropské unie, která je absolutně neschopná a úplně zbytečná, když teda je potřeba. No a teď najednou přijedou, vlastně přijde pomoc, odkud by člověk si třeba ani nepomyslel, jo, protože když jsme v Evropské unii, tak člověk by si řekl, jako, že se to zorganizuje v rámci Evropské unie, nebo že pustí ty peníze a nějaký ty fondy, že jo, právě ta Evropská komise a tak dále. Takže třeba z té Kuby přijelo 52 expertů, a z nich teda bylo 35 lékařů, 23 z nich jsou specializovaní na vlastně všeobecné lékařství, a 3 byli, myslím, pneumologové, 3 lidi, myslím, že byli specializovaní přímo na intenzivní terapii, a 3 na infekční choroby, a 3 na, myslím, pohotovost. A jo, pamatuju si to, protože to bylo takhle po těch 3 vždycky, ano. Takže to mi docela utkvělo v hlavě, a s nima bylo asi nějak asi 15 sester, a zase z nich byli specializovaní na nějak mimořádný události, takže samozřejmě to je obrovská pomoc konkrétní, a je potřeba to samé samozřejmě i ty ostatní, co nám teda tu pomoc poskytli, třeba z té Číny, tam přivezli sebou i asi 30 těch ventilátorů a dalších vyloženě těch ochranných pomůcek, kterých je teď nedostatek všude, samozřejmě. A 100 tisíců, že jo. Dokonce bylo vidět, to mě taky hodně lidi oslovovali, jestli je to vůbec pravda, že někteří občané sundavali právě v tomto kontextu vlajku Evropské unie a nahrazovali vlajkou státu, který dovezl pomoc. Takže to samozřejmě se stalo v rámci privátních osob, že jo, různých majitelů různých firem, který třeba mají právě ty vlajky před svým pavilonem třeba nebo továrnou, takže mnoho z nich to tak udělalo samozřejmě, takže to jsou fakta. No, máme tady třeba takovou zprávu, abych třeba nezapomněla, co se týče asociace měst, bych řekla, abych vysvětlila, co to je, v rámci vlastně starostů, tak se dohodli, že všechny tyto lidi, kteří trpí a kteří to nepřežili, takže se udělá minuta ticha toho 31. března ve 12 hodin, a kdy teda se poníží i vlajka na půl žerdi, protože rodiny, které přišly o někoho v tomto období, ať už z jakéhokoliv důvodu, psychicky nesou velice těžce to, že právě se nemohou rozloučit tím posledním aktem, tím pohřbem, vlastně nemohou doprovodit na tu cestu ty své
zemřelé členy rodiny a psychicky to začíná opravdu být hodně těžký. Jasně, ta Takže psychika, se to, to je... to udělá jakoby v rámci vlastně i té úcty jako vůči i těmto lidem. Ano, to všichni bychom si měli uvědomit tady tu věc a mít v sobě pokoru a soucítit s lidmi a s příbuznými lidí, kteří takto odcházejí. Ještě v souvislosti, Moniko, s tou kubánskou pomocí jsem chtěla zmínit, že Kubánci mají lék, který se jmenuje Recombinantes Interferon Alpha 2B IF NREC a je to jedním ze 30 léků, které Čína povolila k potírání koronaviru COVID-19. Kuba je tím známa, že tam jsou pracoviště věnující se právě virologii a tady právě v té oblasti oni dosahují velkých úspěchů, takže doufejme, vždycky budeme prostě muset doufat, protože naděje umírá až poslední, takže budeme doufat, že lidé přijdou na to, jak zabojovat proti tady tomu koronaviru. No ono je to taky právě daný tím, že jestli ten dotyčný člověk má nějaké ty zdravotní problémy, tady byla třeba taková tabulka, že hodně lidí právě bylo mělo velký problémy těch, kteří teda mají tu hypertenzi. A třeba právě u těchto těch lidí zase se dočkalo dost dobrých výsledků zase tím lékem, který zkoušel ten doktor v Neapoli, který je právě proti těmto problémům. Ano. Jo, takže ono zřejmě jako něco bude fungovat na někoho a něco zase na někoho jiného. Jo. A teď to právě Teď se to prostě aplikuje takhle, že jo, tady se hodně mluví třeba o tom Aviganu taky, který taky Čína používala mimo jiné, takže zřejmě se povolilo taky někde používat i toto. Je to opravdu, doufáme všichni samozřejmě v naději, protože když potom slyšíte, že ve Francii zemřela 16-letá dívka, která byla zdravá, a v Anglii 21 leta, tak člověk samozřejmě žádného jako klidu se klidu nedostává a proto by to právě nemělo být podceňovaný, že to je jako nějaká chřipka. Není to ano. Chřipka, je to jiný vir, chová se jinak a hlavně jako důkazem toho, že to není jako chřipka, je to, že opravdu, když teda vezmeme teda tu oblast toho Bergama přímo, protože o tom se mluvilo přímo, takže v tomto období je zde 7x vyšší smrtnost než v jakýmkoliv jiném období posledních let, jako, nebo v těm stejném období, ale v posledních letech. Takže jako žádný výmysly to nejsou v žádném případě a opravdu, jak říkal senátor v senátu při své řeči, opravdu velice, velice emocionálním výstupu, že tam prostě úplně s těma jednoduchýma slovama prostě říkají, my tady v Bergamu přicházíme o své prarodiče prostě. Já bych tady dal takový postřeh od nás. Mně to přijde, když se podíváme na ty mainstreamová média, že tady se ten lidský faktor až tak nezmiňuje, možná tak maximálně s ekonomikou, jaká to bude ztráta a tak dále, ale neviděl bych, krom teda premiéra Babiše, který teda veřejně prohlásil, že potřebujeme babičky a dědečky a jste prostě hodní, že se staráte o své vnoučata, že nám takhle pomůžete, jste platní v naší společnosti, tak vlastně krom Tomia Okamury a těch vlastenců z SPD, tak se nikdo nevyjádřil na podporu vlastně jako morální důchodců a starších lidí a takhle.
Mně to přijde, že tady je to spíš jenom o tom zisku. Jak je to v Itálii? Jak to média prezentují? No tak samozřejmě zase záleží, jaký média, že jo. Média, které jsou podporované jakoby státem nebo tou, já to řeknu blbě, ale nevím, jak bych to jinak teda řekla, ale tou levicovou sférou, tak to mainstream, ano, tak ty samozřejmě to berou z toho více z toho ekonomického hlediska. Máme tady pár médií, který jsou nezávislí, takže tam samozřejmě se myslí na tu lidskou stránku věci. Další zpráva, která třeba tady proběhla, je ta, že teď nevím, jestli to bylo včera nebo předevčírem, takže tady vyšly přímo jako v médiích data, že bylo celkem přes 1800 mladých lidí intubovaných, jenom tak, aby jsme ještě dodali k tomu, že se nejedná opravdu nakonec jenom, i když je to samozřejmě nejvíce, co se týče teda těch starších lidí, nám to tady vyloženě, nám to tady dělá peklo v domovech důchodců, tady přímo v mém městě, tam je 75 lidí v domově důchodců nakažených, takže se samozřejmě obáváme, že postupně ty nejstarší lidi to samozřejmě asi nepřežijí, ale je to problém prostě. Je to problém. Tady u nás taky. Asi, ano, jo, u nás taky. Všude. Já jsem se dokonce dočetla ve Španělsku, že objevili naprosto opuštěný personálem nějaký útulek, nebo to bylo prostě starobinec, kde se byla spousta zemřelých lidí a zubožení, ještě nějací živý personál zmizel, protože prostě nezvládal po žádné stránce tady tu situaci a nechal tam ty lidi takhle vlastně odložené, určené k tomu, aby zemřeli. Něco hrozného. Je to opravdu příšerný. Ty zprávy, které se k nám dostávají, teď jsou samozřejmě s tím spojený i ty, kteří se snaží dokonce na tom neštěstí lukrovat. Ano. Já musím říct, že jsem tento týden šťastný člověk, jelikož jsem před dvěma dny úplně od začátku vlastně toho problému, tak před dvěma dny jsem se stala hrdým majitelem půl litrového gelu hygienizačního na ruce, takže jako jestli jenom abyste věděli, že jako tohleto je tady problém, no, ale sehnat. Jinak jako třeba co se týče jídla, já chodím jednou za týden na nákup, tak tam, kam chodím já, minulý týden vůbec žádný problém nebyl, ale včera mě napsali moje kamarádky, jedna šla do jednoho velkého, největšího asi supermarketu, který tady je, a tam našla nějaký prázdný regály, co se týče teda vajíček, mouky a droždí. Tak to u nás taky není. Nezávislé na ní to potvrdila, protože jsme si povídali v chatu i jedna, která bydlí ve vedlejší vesnici, a ta řekla to samý, ale zřejmě to bude tím, že se maličko jakoby spozdilo asi zřejmě to ta rozvážka, jo, zásobování. Nebude to jako, že už by to tam nebylo navezený. Takže já jsem zvědavá, teď v sobotu, zítra, až půjdu na nákup, to se ženou, no nicméně já mám doma mouky dost a všeho možného. Samozřejmě droždí jsem nakupovala to sušený, abych ho mohla mít co nejdíl, takže jako já, i kdybych jako něco tento týden nesehnala, tak s tím nemám problém, ale věřím tomu, že jestliže to zrovna nebylo naskladněné, tak se to naskladní vyloženě během 2-3 dnů, jo. To je taková zase situace jako přímo tady. Já bych se tě chtěl zeptat, opět se tady objevuje taková ta vize, nejdřív to s tím přišli ty sluníčkáři, někteří ty vědci, že teda je potřeba nakazit celý národ, aby jsme si vybudovali tu imunitu. Kolektivní imunitu.
Což se teda ukázalo, že něco takového zkoušeli v Anglii, ale to se zjistilo, že zřejmě fungovat nebude. A takže i část lékařů to tady odsoudila, ale opět se to tady objevilo, že teda bohužel všichni teda musíme si asi projít tím koronavirem. Mně přijde, že ti to hlasatelé těchto informací si vůbec neuvědomují, co to bude znamenat, protože přece jenom je tady ohrožená skupina lidí, já nevím, od 40 do 60 lidí, kteří mají problémy s vysokým tlakem, a to nemusí být zrovna lidé 50+. Takže jestli teda někdo chce připouštět tenhle ten takzvaný experiment, tak já je mi z něho teda s prominutím na zvracení, když to řeknu hodně slušně. No ale i diabetici, jo, tady psali vyloženě ty tabulky, samozřejmě demence, myslí tím senilní demence, takže to znamená už ty hodně starý lidi, ale mluvilo se i třeba o onkologických pacientech, který měli ten onkologický problém v posledních 5 letech. To znamená, že se mluví i o těch, kteří se z toho dostali. Jo. A tam právě patří ta hypertenze a diabetes tam taky jmenovali a samozřejmě potom nějaký teda srdeční problémy. Ale furt se někdy stane, že prostě někdo má smůlu, nemá nic a prostě to v tu chvíli nedá. Ano. Dneska jsem se dočetla... A nějakou sázku do loterie, jakože bych to třeba přežila, ale s následkama, ano. Protože jak jsme všichni slyšeli a viděli i články a fotografie a různý lékaři o tom podávali zprávy, že ty plíce byly naprosto zničený, sfibrovaný u těch lidí, kteří to nepřežili, tak si nedokážu představit, že teda člověk, který se sice uzdraví, ale měl zrovna ty velké problémy, který teda vyšel z té nemocnice, tak že by neměl nějaký následky jizvy a poškození. Jo. Tady se mluvilo o tom, že někdo, kdo to měl těžký, tak je teďkon doma a ztratil teda chuť a čich, což se samozřejmě někdy stává a někdy to může být i jako po jiných, třeba po operacích, nebo někomu se to může stát, že jo, po nějakých těch anestezích a tak dále a může se to vrátit, ale co my víme, kdy se to vrátí, jak se to vrátí, jestli se to vrátí. A mluvilo se i o dalších samozřejmě problémech, jenomže to je všechno ve fázi výzkumu, protože ten virus mutuje a nikdo ho vlastně pořádně ani nezná. Tady jako akorát známe přesně ty sekvence z toho DNA vlastně. Jasně. A co to udělá příště? Moniko, to mi říkají právě ty lékaři, který já slyším, že všichni jsou z toho takový, jakoby, celkem, já nevím, jestli použít to slovo bezradní, protože furt je to něco, co my nevíme, jak se to bude dál jako ano, nevíme. S odstupem času, jak se to bude chovat, ano, anebo nevíme. Ty lidi, který se uzdraví, jak... Jestli tam bude imunita něco, někdy, jestli nebo tam budou nebude. Nějaký ty problémy, nebo ne. A jako zrovna jsem dneska viděla video jedné paní, která vypadala, mohlo jí být okolo 40 let, která se dostala z toho nejtěžšího vůbec průběhu, kde teda jako jí vezli jako domů už jako zdravou, ale furt teda samozřejmě měla masku, že jo? A všichni tleskali, protože to vůbec nevypadalo, jako nebylo vůbec jednoduché, neviděl se vůbec, jestli jako to dá nebo ne. Jo. Takže bylo to velké vítězství. Říkám, tam měla obrovské štěstí a vítězství a byla to prakticky mladá žena. Na druhou stranu dnes jsem se dočetla, že se tam uzdravil i 101-letý dědeček, takže ano. Měli jsme radost, je to hezký. Že... A tady kousíček od nás i 97-letá babička to dala. Já no, ještě k těm... Ale někomu se prostě podaří, no. Někdo ten kořínek má ano. A holce mu podaří. Já jenom, že ti skočím do řeči, protože vidím, že už za chvilku nebudeme mít čas. Ano, mluv. To je jedna z otázek, kterou mě, nebo spíš z toho, co jsem zachytila v éteru,
proč tyhle ty lidi, co si vymýšlí, že říkají, že u nás v Itálii umírají lidi, protože není hygiena, protože je tam špína, protože je to zdravotnictví úplně jako špatný a tohle. Tak bych jenom chtěla k tomu říct, že co se týče toho zdravotnictví na severu Itálie, kde to teda všechno vypuklo a kde je ten problém, takže je to nejvyspělejší vůbec zdravotnictví, vůbec jedno z předních vůbec, na co se týče jako na celém světě, ty nemocnice tady u nás v Milánu jako třeba, nebo v Lombardii řeknu, a ve Venetu, a jako že by tam byla špína, to jako se taky říct nedá. Jsou problémy někde na jihu, to ano, protože to se sem tam jako dostane člověk nějakou zprávu, ale tam, kde to vypuklo a kde to je teda nejvíc, tak to jako v žádném případě. Tady se dělají úplně operace, o kterých bych si vůbec v životě člověk nemyslel, že se něco takového vůbec dá, speciálně v Bergamu. Tam transplantovali běžně plíce i jako, jo, takže... Žádný, jako, že by to bylo tím zdravotnictvím, že by tam byla špína a já nevím, co všechno, jo. Mm-hmm. Takže to jako vyvracím, absolutně. Tak já to musím potvrdit, protože já mám k Itálii už i ten vztah, že tam mám sestru, mám tam příbuzné, mám tam synovce, neteř, a jezdili jsme tam, teď poslední době ne, ale hodně jsme tam jezdili a skutečně ta úroveň, vůbec životní úroveň a hygiena je tam předčí nás tady, to jako rozhodně. V těch nemocnicích tady stoprocentně, stoprocentně, jako jo. Mm-hmm. Skutečně tam vysoká úroveň. Jako teď úroveň. Je tady problém, protože je tady ten obrovský nápor, takže najednou prostě skončily nějaký ty ochranné pomůcky, že jo, ale pro běžný provoz, když nebyla epidemie a když nebyla ta pandemie, do které to dorostlo, tak jako maximální úroveň, mm-hmm. opravdu to potvrzuju, protože já kvůli štítní žláze chodím, že jo, na krev, chodím na kontroly, že jo, takže to není jako, že bych nešla, netrpím třeba chřipkama, těmahle věcma vůbec, ale díky tomuto se dostávám teda přímo do nemocnice na odběry a tak dále. A to je absolutně maximální čistý prostředí a vůbec, jako ano. Musím potvrdit, jako, že to je maximální hygiena. Ale i ty lékaři, že jo, všichni vždycky byli vyloženě chráněni. A já jsem se chtěla zeptat, chráněn. Moniko, ještě prosím tě, tam není nutnost nosit roušky, nicméně lidé si tam také začali hodně šít roušky. Začali, ano. A přes mají různé návody a tak dále, tak chtěla jsem se zeptat, jestli to nošení těch roušek, jestli je tam teďka jako už víc rozšířené. Hele, já to řeknu podle toho, kde žiju já. Ve Venetu vyšel, co se týče schopnosti čelit náporu vůbec v tomto období a tomuto problému úplně nejlépe náš guvernér Zája, Luka Zája, který má dokonce narozeniny dneska, takže tak gratulujeme. A ten opravdu to vzal maximálně od začátku, co se týče co nejvyšší restrikce, takže tady ve Venetu opravdu už bez roušky vidíme jako vyloženě jenom pár lidí. S tím, že začal ty roušky vyloženě distribuovat v těchto dnech tady ve městě, kde žijí, civilní ochrana převzala teda roušky od vlastně kraje a rozděluje je podle evidence obyvatel, protože ty první samozřejmě půjdou do rodin, kde máme lidi, kterým je nad 65 let. Takže tam bude ta to první párka, se rozděluje teďko, přímo to nosej domů, jako dávají to do poštovních schránek, zazvonějí, že jo, nechají to v poštovních schránce a rozvážejí to jako osobně autem, tam přímo ta civilní ochrana a alpíni se k tomu přidali teda, ano. Že to taky rozvážejí. Takže opravdu tady to funguje, musím říct,
Je to skvělé, Moniko. V té míře, jak to fungovat vůbec jde, že jo. Jasně. Hele, nám už se naplnil čas. Ano, povídali bychom ještě dál, ale my si to řekneme všechno zase ještě za týden. Já jsem ti chtěla moc poděkovat za hodinku, kterou si tady s námi strávila s našimi posluchači. Loučíme se s tebou, vás, vážení a milí posluchači, protože se naplňuje čas, tak pomalinku předáváme na další studium. Moniko, měj se fajn a vydržte tam, držíme moc palce Itálii a držíme palce nám všem a hlavně musíme držet pospolu. To je od nás ze studia Kladno všechno, mějte se fajn a brzy naschledanou. Naslyšenou. Tak, já se omlouvám, že jsem tady Moniku trošku uříznul, protože musíme končit, jinak já bych vás všechny pozval na pořad se Zdeňkem Chytrou, ale to už je další vysílání od 19 hodin. Takže krásný den, vážení posluchači, a poslouchejte Svobodné rádio.